Čau, tady Darky Michal, vítám vás u, dalo by se říct, prvního dílu jedné obnovené série. Je to série, kterou jsem točil před více jak 3 lety. Ta série je tady ze hry Zoo Tycoon 2, tenkrát z toho vyšel akorát jeden díl, že na to nebyly moc dobrý ohlasy, ale teďka poslední dobou se mi začaly chodit zprávy, jestli bych tu sérii náhodou neobnovil, že to bylo docela dobrý, tak jsem se rozhodl, že vám teda vyhovím. Takže vás vítám u téhleté obnovené série, u prvního dílu. Tak jo, či já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 12. května, teďka je 2:45 odpoledne, přesně 13:45, tak koukám nějaký lehký deštík. Tak jo, no, či já si vás můžu jít vytvořit novou zoo, což asi dáme stejný jako bylo tady, což znamená, tady co? Jo, máme si asi tady tu, ne, tu jsme měli posledně, tak já. Co na to bylo dobrý, já jsem se na to samozřejmě musel na to video pát, že už si takhle nepamatuju přesně. Co si dáme tady to. No, se mi ta bolíka dokonce jí zařmělo. Maximální. Se na to podíváme. Nechtěl, no. Puh. Prostě grafiku mám všechno na maximální, tak uvidíme. Já uvidím, jak to bude vůbec zvukově, ale já se takhle ten zvuk můžu nechat, ne? Co myslíte? Je takhle ten zvuk přijde docela dobrý. Tak. Jo. To ale pěkně se venku rozpršívá. Tak jo. Jinak díly bych dělal asi nějak standardně, jako jste u mě zvyklí, co znamená někde tak tu půl až 3/4 hodinu. Občas se samozřejmě může stát, to bude malinko delší, no jak jste u mě zvyklí. Takže asi nějak tak. Já pak jo, musím tady sledovat nějak ten čas na těch stopkách. Tak tady to bude hodně odpočinková série, nechtěl bych to dělat nějak moc složitý, ono se tady v té hře to ani nejde. Ale co už. A fakt se ten kurz už nerozpočtivá, to uvažuje se, že zavřu okno. Tak. Jestli mě tady někde takhle tu platformu. Bych dal takhle mapu. Lampu bych tady takhle dal po okrajích. Trošku se tady s tím vyhrajeme. Ty kráso. Nic se dělák. Ach jo, nemůže to být otočený, kámo. Jak se tady to otáčí? Takhle ne. Protože ještě tak musím to příště dílu zjistit, jak se to otáčí. A fontánu s tigrem potom dáme někam jinam. Jo, čili to je takhle, no, tady koukám nějaký kopec, ten se potom bude moc dát využít, no, jo, to je tohleto. Aha, to se potom nějak využije určitě. Tak jo. Tak jich udělal nějaký to zařízení, takže... Takhle jsem dal sochy, ať to jakoby hlídaj. Hop, tu mapu. A nemůžete nosit, že čumět na druhou stranu. Hej, říká, to by příště dílu musím zjistit, jak se to jestli to jde teda, jak se to otáčí. Takhle bych dal. Pak se mi zdá, že venku zařznělo. Tak. Hop. Jo. Co se dáme ještě? Ještě se hodíme tohleto. Hodíme sem tebe, chlapče. Co jsem to chtěl dál? Fotky? On za to je to moc nevynášel. Z minulý hodin. Z tenkrát z té doby, ale za to je to moc nevynášel. Tak hodíme sem určitě tohle, to vím, že vynášel hodně.
Pak nějakou restauraci, co nabízí tato? Ale dáme tuhle nebo tuhle? Rodinou nebo restauraci? Co o tom píšou? A o týhle píšou co? Jo. Tady tady první sedí, jako by se dalo říct. Tady to malinko přesuneme. Já jsem nechtěl, tak. No, možná to půjde takhle, když se otočí nepřes... No, otočí se to náhodou. Kaš, když se hodíme tohle. Ne, neotočí se to, škoda. Jsem si jenom tak myslel. Au, dobré. Teď takhle přihodíme peňázky, ať máme. Hnedka k tomu dáme bankomat nějaký, kde pak nějaký bankomat. Tady myslím možná tady. Jo, tady je bankomat, OK. Tak jsem zážen kůřmi, nebo to je do něj nějaký auto vždycky. Tady mám za to, že moc nevynášel. Muzik s dárkovým předměty, když tady máme tohle, není potřeba. Ještě něco. Ty stánky nejsou potřeba. Reverka nám tady běhá. No OK, tak jdeme asi postavit, já nevím co ještě. Ještě něco tady z těch. No, uvidíme tady to pásmo, kam se dá takhle do rohu. Není potřeba. Co tam píšou? Stavuje skladiště. Jo, jasně. Takže to bude něco udělat, to je dobrý. To je důležitý. Teď nějaký plůtek. Sem určitě dáme tohle. Jop. To natáhnu možná takhle podél celýho. OK. Teďka... Asi tenhle ten. Hop. Je mi jasný, že jakmile jsem tam zvíře, takže sem začnou chodit lidi. Což bude, takže zvíře až na konec. Hop. No, zabírá to sice většinu, ale tady jsou ještě prostory různý. Dá se tam nějak různě promíchat. Já bych potřeboval, jo, to se dělá vlastně takhle. Tak pokud jsou ty zvuky nahlas, tak se nebojte napsat do komentu a já to do příštího dílu již tak spravím. Uvidím, proč jsem nesází stromy, sakra. Forest poly to mám, tak proč to se nedává stromy? No to je to vždycky takhle dávalo stromy, ne? Ta úplně vpravo. No již tak stromy sem již tak dáme ručně potom. A koukám, že jdeme pořád na stálých krásných 60 fps, takže hra by měla jít plynulé. Klikám vám všechno na nejvyšší detaily vlastně. Takže to znamená, že by to mělo být co nejlepší pocit z toho. Co myslím vlastně ani posledně neměl na nejvyšší detail, je tam spolu měl nějak trošku stažený. No přece na to jsem měl ještě ten starší počítač, takže teďka mám tady to a já mám 6 GB grafickou kartu, procesor i5, takže tady už to jde v pohodě všechno. Tak, tady. Není rád, že to jako respektuje ten pohled, že to vlastně takhle, když přes to přejedu, že to nejde na, za to. Je dobrý.
Vlastně se nemusím bát, že bych tam trošku přesáhnul. Šup. Šup. Tak jsem mi dal nějakou vodu. Ty vlny, ty dřív jsme byli. No, ale pravda, to má na ty nejvyšší detaily, takže... Hop, hop, nechci, nechci, nic z toho nechci. Všechno pryč. Udělal ten zvuk toho listí. Jo, ok, mělo by to být všechno pryč, jo, ještě tady je nějaká blbost. Nechci. Stromy. Jaký stromy tady rostou? Co je tohle? Bříza. A himalajská, to nechci. Ty klasickou břízu, je tady nějaká klasická bříza? Není, jo. No, javory sem určitě dáme. Když tam nevím, jestli takhle vypadá javor, ale OK. Ještě možná jeden, pláceme někam třeba sem. Není to nějaká bříza pořádná, osiku nechci. Tady je bříza, kurňa. Takže pojedu úplně stejně, jako jsem měl tenkrát, takže to znamená, že si dáme pandy, protože vím, že ty vydělávali. Ty jako vydělávali hodně slušně. Kytky, jsou nějaký kytky, nepotřebuju, co? A vím, co uděláme. Uděláme menší kopeček. Možná trošku tady zvýšíme uprostřed, tak. Taky nechci. Vím, co chci. Šup. Šup. Za další. Šup. A šup. OK. Co dál? Potřebuju něco na jejich zábavu, což znamená, že vím, že tady to se ujalo. Především myslí tohleto. Myslím, že ne. Ale vím, že určitě rozhodna se ujala. Tenkrát. Shooter se ujal určitě. Tohle máme žrádlo. Jo, počkej, ještě jednu věc jsem tady zapomněl, u toho plotu, samozřejmě že bránu. Tak. Výborně, brána tam je. A to je trošku hraje. Tak jo, dobré. Nějak pravidelně se mi to taky koukám povedlo. Určitě sem ještě přihodíme tohle. To by tady teoreticky nemělo bránit. Kdyby tím vlastně mohli procházet, aby tam házeli ty prachy. Teď to žrádlo jsem chtěl, co? Trávu nechci, chci bambus. Nechci bambus. Karáme jsem hodně žrádla, ať mají potvory červený, co žrát? Jo, tady. Tady, tak jo, dobrý. Další sem dáme... Nějakou vodu, již vodu bych teoreticky nemusel, protože to je fakt, tu vodu nemusím, protože tady mají jezírko. Možná pro jistotu, aby se neřeklo, tak ty jezírka můžeme udělat ještě někde.
Nemusí být teoreticky jenom jedno. Jak to vypadá? Jo, tak by dal jedno jezírko určitě sem. Malý takhle stačí bohatě. Další bych dal možná sem, že tam je vlastně neomezená voda, tam se to nemusí doplňovat. Sakra, jsem si zničil tu. Tak takhle. A jo, tady to stačí, tady to, no, možná ještě pláceme jedno sem. Šup. Říká, ať má něco chlapit. Co dál, ještě bych sem dal. No, tak myslím, že to stačí, či já sem na... Hodíme nějaký tyhle ty. Tak to mělo stačit. Jop. Takže. Jo, tady ještě nic. Okay. Jo, no to si budeme se dát později, až bude něco. Já myslím dát zvířata. Máme jich sem asi 10 od každého, čili to znamená 10 těch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak jo. Jo. Já jsem prostě držel mezerník. Tak jo, dobrý. Pokud jsem přijde první lidi. Chápej, nemontejte se tu. Na to si schválně počkáme, jestli se někdo ukáže. Myslím, že by to mělo být všechno, že zvířata máme. Že by to mělo být všechno, myslím. Kaš. Je to otevřený, jo. To otevřený, tak. A mělo by to být všechno už. No, uvidíme. Tam zase běžíš. Jo, ale žádno není. Pravda. To nechám na tobě. Já jdu doplnit žrádla. A tak schválně, na to jsme blízky ten kýbl. Ale škoda, to není celý v češtině, že tam jsou takový ty blbosti, já se možná budu muset podívat, jak se to dělá. Šup. Co děláš? Ale to mě tam hrozně rytuje. To budu muset možná na to podívat, jak se to opravuje. Okej, okay, je tu už někdo? Ale už jdou. Už pochoduju. A je zajímavé, kdo vymýšlel ty jména těm lidem, to by vždycky hrozně rytovalo. OK, tak co pak tu máme, takže... Tohle jsem možná udělal chybu. Žrádlo máme, tohle ty máme, kam zase ty běžíš? Vodu jo, teď mají vodu. Tady se kolik jich tady je, hele. Ale kolik jich tady je. Jo, podívejte, šup, ale. Žízeň, už ne. Žízeň. Nebude. Sledujte. Možná tady to jezírko asi bude vypadat nejvyužívanější, či ho možná potom trošku zvětším. Co ty jdeš dělat? Tak je pít? Jo, je pít. What? Kam má v té vodě? Tady to jim doplním, šup. Up, a je klid, už jsou napitý. Tady možná jedna taky pije, ne? Ne, ale za chvilku bude. Jo, je to dobrý postupně, oni se postupně
Roznože a rozlezou se všude, že ony ty jezírka budou postupně využívány, akorát že prostě jich je tady hodně. Tak jsou prostě tady, protože tady jsem je spawnul někde tady, myslím. Kam zase ty běžíš? Jo, jasně. Ne, fakt to musím potom upravit, aby to nebylo v tom. To čengliště hrozně rychle. Já jsem na zvířata, OK, tak proč jste došli, jo? Ale jo, dobrý, hele, už pochodujou, kolik? 6. Minusu jsem 430 tisíc, já to spravím, nebojte se, já to spravím. Ona začne vydělávat tohle, tohle. Tady až mě začnou dávat, kam to běžíš. A. Jo, doplníme tyhle ty dvě. Já bych jen to uklidil. Můžu chrápat. Javor, mě nezajímá, že to je javor. Ani nevím, jestli jako, jestli to má jako javor, ale to je tak všechno. Co ty zase, co se vídáš? Tak jo, no tady to doplníme. Šup. A koukáme málo už asi, co? Máme to samý, hrozně to mate, jak se to pomalu vykresluje, sledujte. Jo, čili to je takhle, OK, co, kam jdeš? Se dívat na zvířata, OK. Kam jdeš ty? Kautánu, jo. Tam možná prodám. Tam jsem třeba fontánu, nebo já nevím. Nic ještě a taky nic, no to je jedno. Ono to postupně nastane časem. Jsem teprve na začátku, víc jsem to. Ale trus. Kam jdeš? Chci to schrabat, jo. Vlastně všechno tady to je do toho kompostu. Když se nám podíváme na ten kompost. Uvidíme, že... Jo, vidíte, už tady něco přibylo, tady už tady jsou ty hromádky, takže teďka když to schrabu, tak dostanu prachy. Šup, schrabal jsem to. Jo, vidíte, takhle to vypadá, že to je prázdný. Takže, vidíte, už tam zase něco přibylo. A už máme druhý měsíc, už je únor. A... Ani to neukáže, kolik to vydělává, ale ono to vydělává. Když se podíváme sem, kolik už jsme vydělali třeba. Kam income, kde je income? Ale income, vidíte, že jsme vydělali už 180 dolarů. No to je možná i za ten vstup. Jasně, to je vstup, za vstup jsme vydělali 180. Víte, recyklování jsme vydělali už 5000, jo, takže ono se to vyplatí. A ono tam ani nemusí vlastně k tomu chodit, ono se tam postupně bude takhle vyklízet samo. A tady tu mapu možná přesunu. Tak. Koukám, že tam není moc dobře. A tady možná postavíme plot kolem toho chodníku, postavíme plot, kde je. Já mám nápad, jaký tady bude, tady je. Bude tady přesně tenhle ten. Já prošel jsem, doufám, dovnitř. Šup. Takhle to prostě oplotíme, šup. Tady to spojíme s tou fontánou. Tady uděláme to samý. Šup a napojíme to tam zase na ten plot. Tak, a je to. Nikdo nebude líst kolem mě. Nikdo nebude líst mimo plot. Je to jasný? Jop. Kam jdeš? Kdyby už do restaurace? Ne. Altan. Altan? A víte, už jsem vydělal 21 dolarů. Restauraci, co tady? 40 dokonce. OK. No to postupně nastane, kolik už je tady schválně jenom tak pro zajímavost lidí. 11. No to nastane postupně, jenom tak chce čas. Chce to čas. Co to tu je, tady nějaký zase huk. Kam jdeš, Altán?
Už já jsem spíš dám nějakou lavičku než altán. Toalety, OK. Možná ty toalety lehce přesunu a prcneme je sem. Šup, chtěl si sem, tak běž. Říkám, že jsi chtěl jít sem. A ah, vidíte, už tam jde. Hehe. Takhle můžu ovládat. Může je ovládat postupně. Odchází ze zoo, už, tak co si myslíš? Tam altáhnu. A se pokřikuje na panna červená 14 a čísla jsou hrozný. Já už to tam takhle dělá, že tam dává ty čísla. Já bych tady to možná rád předělal tady tu chodník, mně se nelíbí, jak je to dvoubarevný. Bude to? Bude to, ale jenom ten jeden zádek, ten druhý bohužel ne. A jen tady jde koukám zrušit, takže tady to jsem si teďka pěkně podělal, protože to nejde zrušit. Tak, a tam není aspoň ta díra. A ještě už tak, ať to aspoň teda takhle, ať to je stejný. A ne, nezdá se mi to fakt, on kuřmí, já se vrtnu. Lidi, já udělám krátký střih a mrknu se na radar, jak to vypadá, protože ještě tak bych měl naše video. Tak jo, jsem zpátky, nic to nebylo, bylo... No, jako prší, ale to jsem spíš asi jenom zdál, nebo někde jenom měl auto. Takže žádná bouřka tady v okolí není a až zapadá slunce. Bude noc. Kam zas běžíš, ty vole? Já ty furt tak nikam utíkaj. A já si zavřu dovnitř. Díváš se na zvířata, kolik? 42? 40, to je furt stejný. Na to, že tady mám ta lampy, tak to tady moc nesvítí, jako. A někdo jde do restaurace. Někdo jde do restaurace, dáme, jak se dostal ven, kámo. Jdeš dovnitř. Restaurace, nice. Či prašule, prašule. Altán. Někdo se slaví, ty vole. Jde do restaurace, sněze k altánu, nice. Vidíte, prašulky se sypou. Jo, zase potřebuje čistit zase. Šup. Going to dance by hudební skála. OK. Chceš, tak běž. My jsme zase... No nic, tak víte co? My se vlastně můžeme najít, jenom přemýšlím, jak se to dělalo. Ne. Ne. Je tady. Desítka, jo? Co s ní děje? Má žízeň? Desítka žere. Jedenáctka má žízeň. To seš ty? Jo, to seš ty. Co jdeš dělat? Jde odpočívat, jo. Když by se hodil, jako kdyby se šla napít, holka. Jo, jde se napít. Výborně. Já nikoho nevyzývej já. Šup, chlastat. No, konečně. Šup, pít. No to je možná moc blízko, že oni se k tomu nedostanou, tak to plácneme sem. No tady zase jde proskoumávat. Proč nemůžeš pít, ty vole? Napij se, šup. Ah, je hezdička první, nice. Šup a pít. To proskoumala. Šup, pít. Yes, pojď, pi, pi, pi. Nice. Kámo. Teďka to doplníme potom. Nice. Ok.
A je to. Jedna hotová. Jedenáctka, dvacítka. Což ty? Ale to je jedenáctka. Je co? Já to můžu udělat jednoduše. Měl nějaký žízeň? Jo, tady dvacítka. Jde spát. Tak, potom se určitě půjde napít, tady má vodu. Tak chápu, že se dává ty misky, když tady mají tolik jezírek. Když se vlastně na to mrkneme, tak kolik jich tady je? Jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, pět jezer tady je. A nevím, proč je to takové tra... Nevím, proč tady musí mít ještě tisíc misek. Nechápu to. Víte, restaurace jak jede? Už je dokonce v plusu, 10 dolarů. Za celou dobu. Chceš něco koupit? OK. Co ty? Co bude? Kámo, s kým si to povídá, že tady nikdo není? Tak co, ještě jeden, kámo, ještě jeden musí být. Altán. Ale ty restaurace, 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 zvířata, zvířata, altán. Koník, potřeboval bych ještě jednoho. Ale už si s někým mluví. Tady předtím ale nebyl. Někdo si je zatancoval, to se mě zajímá. Kdo se kouká na zvířata, OK, kam jdeš ty, restaurace, proč, ty tady nic nemáš. No, jde zase chlastat. Chází ze zoo, jaký máš? Já, dokonce mě něco dala. Nice. Co, už jsme v plusu? Ne. Možná byla ta restaurace, co tady pískalo. Jo, restaurace, ať už s ní byl. Altán. Všichni ty k altánu. Ten altán je asi docela plný, co? Všichni jdou tancovat. Jsi venku z restaurace, no tak. Ale ty. Rodinná restaurace, no fakt že jo. To musí je upravit. Restaurace to je. Samozřejmě, ne restaurace. A bohužel tomhle už to asi nevymažu, co z té hlavy. Restaurace, OK, ty můžeš. Restaurace taky. Škoda, ty restaurace, když tam seděj. Vlastně. Myslím, že tam vlastně nevinuje i tady to sezení. To je škoda. To by bylo docela zajímavý. Ah, nice, obchod. Toalety už tam jsou tři. A jde další. Co je dělat na zvířata. A ty jdeš zajistit, aby to tady to už bylo v plusu. Já se napiju. Kolik máme? No už máme pomalečku natočeno půl hodinu, jo? Tam vrací další prašulky. A tady teda mě zajistí, že obchod bude v plusu už. Pak půjde do té restaurace, tam mě nechá další, kolik má? 400, no nice. Má dost. Skáme, kolik bude mít, až vyleze. Vidíš, docela zajímalo, jaký tam jsou jako ceny. Tady ten je o 546, co šel dovnitř do té restaurace. Mě docela zajímalo, jako, jaký tam jsou ceny, kolik vlastně takhle každý nechá vždycky, když odejde. Mě totiž docela zajímá. Takže schválně počkám. 446. 525 a mělo 546, čili nějakých 11 dolarů, že by tam bylo. OK, kam jdeš ty? Jdeš ještě teďka do té restaurace, že tam jsou další prašule. Další, kam jdeš ty? Tohle ty, OK. Kam jdeš ty? Altán samozřejmě, jak jinak. Ale tady se mi to taky dosetuje v tom altánu, takže... Víš, když tolika vylez, tak proč tam zase jde? Kolik je tam vůbec lidí v tom? O, ty tam je lidí. 4. Yeah.
Co bankomat? A ještě nikdo tam nebyl? To je jenom, že jako někdo tam přijde. No, co zajímalo, jestli už jsem v plusu jako za celou dobu. Ty si povídají spolu? A dívá se na zvířata, zvířata, zvířata. Ty jdeš kámo do restaurace, šup. Je to takhle baví, jak je můžu ovládat. To je hrozná sranda. Co ty, jak jsi na tom? Dobrý. Altán. Altán. Šup, prašule. Jsem zrovna nepít nechtěl. Nice. Tohle ty s tou pandou, jo. A už jsem 140 v plusu, 200 jenom tady za ten. Tady 240, už dokonce restaurace vydělává. Oni oba dva vydělávají. Jako se koukám, rozfoukal i vítr, jo. OK, nechceš mi dát nějakých 15 dolarů? Nechceš zatím. No, však on tam půjde potom. Já tomu věřím. Nejdeš na zvířata? Všichni jdou na ty toalety. Tak co, toalety? Jasně. Ať je to jedno. Šup. Prašule, dělej. Tam jsem hrozný židák. Toalety. Nic. Cože? Altán, OK. Co ty? Restaurace? Restaurace? Ká, jsem hrozný židák. Altán. Co ty? Nic. Já to ale ty až máme hvězdičku a půl. To je hodně slušný. Je hodně slušný. Restaurace, hezky. Restaurace, no ty, to je peněz. To je peněz, to už je celkem dost lidí, co? Kaš. Zapauzovat, já se chci přečíst. A že bojujou. OK, odpauzovat. Kolik? 35 lidí. OK. Aj to musíme. Tohle to tam dělá hodně. Nebej toho. No, nebyl bych asi v plusu. No i když. A nás jich v plusu nebo. No to je jedno. Prostě tohleto, to musíme překonat nějak, ale nevím jak. Víte, bylo tam 5, teď už tam je 6, to znamená, že se to znova, že se to jakoby znova to, jak bych to řekl. No, však víte, co chci říct. Jo, že se to znova vyprázdnilo ten kompost. Jo, víte, tady vidíme, že z obchodu máme 280 už a z restaurace 400. Jo. A tady jdou další penízky. A další penízky. OK. Co tu máme? Jo, tady. Spí. Dobrý, spí. A já ji vyčistím rovnou, když už jsem tady. Šup. Co zvířata? Jak se vede? A budu jenom držet mezerník. Je to jednodušší než to furt mačka. Proč ty je vytřuji, když takhle spí? Ty velký ukryty mají výhodu, že tam se vlastně resetuje další jejich aspekt, který je tohleto soukromí, že vlastně tam na ně ne... No i aby měli soukromí, dobrý, tak nemůžou být tady, nemůžou být tady, nemůžou být tady, že tady na ně je vidět. Oni potřebují něco, kde nebudou vidět. Což je tady. A samozřejmě, když takhle spí tady, se jim to taky neresetuje. Bylo, že jim museli zalíst sem do toho. Tak, ten se vychrápal. Tady zase nažrala, OK. Klidíte, žádný červený zprávy, čili to znamená, že to jede na pohodu. Ta jedna miska tady. Nevím, jako. Kam jdeš, Altán? EC.
Restaurace, nice. A ta, no ten už je. No už se neusmívá, ani fér. Toalety, no. To není moje chyba, takže jsi to přehnal už. Sakra, už je naštvaný, to není fér. Není to fér, učím jo. A pak by mu to teoreticky mohlo klesnout, ne? Aby ten je šťastný, ale zlo je báčná, peněžitý dar, to je důležitý. Restaurace, který to byl ten, který byl nasraný? Ne? Ne? Kudy, který to byl, který byl ten nasraný? Ale tady je. Je furt jsi nasraný, kámo. Tohle zlo se ti vůbec nelíbí, tak si polip, ty víš co, ale ty prachy mě ještě dáš za tu restauraci, ty mě ještě necháš. Je mi jedno, že se ti tady nelíbí, ale už je neutrální. Tam jdeš, obchod, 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 to ten obchod teďka bude. Nárokový předměty, restaurace, restaurace, nice. Nic, není potřeba, restaurace, no tak to je tam portnu, protože ty to máš už hraniční. Na to si počkám tady na tu. Takže ta je hraniční už taková. A už by to na chvilku zčervenalo, ale to není dobrý. Co má pandu? Všichni si kupou pandu. Jo, tady ty jdou do toho obchodu, ty tři. Hele, panda je těhotná, nice. Jak už vylez, holka. Těklit. Prachy, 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 prachy. Restaurace? Ne, nejdeš do altánu, jenom tady tady ještě pochčíš. No a další panda je těhotná? Ne, nejdeš do altánu. Je bych chtěl něho dát? A to si tady klidně počká, ale ty se prostě nechce, aby se tady ještě pochcala, ty vole. Nice. Konečně. Ach, obchod, kde pak, jdeš nejdřív sem. Do obchodu si klidně běž potom. Altán. Výrata. Ty se baví spolu. Nechcete už přestat kecat? Ne, nejde šance, a jdeš sem. Tak. To je zase ona. No tak jo, jako dědu ty restaurace, jako mě to nevadí. Prachy jsou prachy. Jdeš taky do restaurace netka, ok, tak potom. To je ještě tenhle ten. No, ty prachy mě dáš. Ty prachy mě dáš, kamaráde. Ještě, klidně si buď naštvaný, ale ty prachy mě tady ještě necháš. Tak a je to? Teď si běž do toho klidně svýho altánu. Ne, teď jdeš do altánu. Co se ty jsi? Odchází ze zoo. Hodní fix, ty vole, toho tady máte tisíc. Jako nechápu, ty vole, je v altánu a i tak, ty vole. No to je jedno. Do obchodu s dárkovými předměty, nice. Jsou brašule všechno. 350, 500 už si vydělali. Už máme koukán dokonce duben, ty jo. Pěkně ten čas utíká. Tady doplníme tyhle ty okraje, že ty koukám na to ošetřovatele s dcerou, takže musíme udělat my. Tady jako tady ty pamby. Tak všeho bude klid, vyčištěný. Se jdeme mrknout ještě jednou sem. Tohle to budovu asi prodám. Krátně stojí ještě. Prachy. Restaurace, nice. To jsi ty ten nasranej? Jo. Nechápu proč. Dobrý, ale tohle se mi povedlo. Škoda, že... Škoda, že mi ještě nechal ty prachy za tu restauraci, to je škoda. Výrata, výrata. Co na tom, pánové? Ty jdeš sem.
Říkám ti, že jdeš sem. A dobrý, toho tam jde. Ale se nechce jít, proč se nechce jít? A už tam jde. Kolik máš u sebe? 59? Ne, na dlouho. Restaurace. Restaurace, možná sem dám ještě nějaké lavičky. Dáme sem lavičky. Je vidět? Je vidět, návštěvníci neum se neumí sednout. A altány asi tak dobře nefungujou. Tak se dáme ještě tyhle ty lavičky. A ty se to... Nechceš si jít sednout? A další panda je těhotná. OK, obchod, restaurace. Je dobře, jak jsme na tom s těma pandama? No, tři už jsou. To je pěkné. Nějaká nemocná, ne, dobrý. Žízeň, devítka. Jo, to je tady ta. OK, co jde dělat? Jo, jde odpočívat a pak se musí hnedka napít, ale. Co tady ta? Čtrnáctka. Desítka, tak to jsme zrovna to viděli. Nice. Co tady ta? Dvacítka. Ta se taky páří. S dvojkou. A tam se to bohužel nepovedlo. To je jedno. Tam jde to je restaurace, tam jdeš hnedka, protože ty jsi už kritická. Jo, ten si je sednou, dobře. Restaurace, OK, tam to tolik nespěchá. Piknikový stůl, OK. Koho jsem to viděl, že byl na tom špatně už? Jo, ty si jdou odpočnout, to je dobře. Ten si odpočnul. Jo. Toalety. Zvířata. Jo, tady ta restaurace, to je taky potřeba už. Běž si odpočnul na stůl. Běž si sednul na ten stůl. Nice. OK. Ale osmička je těhotná, výborně. A koukám, že za chvilku mi pomalu hodinu natočenou, takže... Tak jo, lidi. Já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit. Rád si vaše hodnocení přečtu. Doufám, že se vám ten díl líbil, doufám, že se vám bude líbit tady ta série, že jsem ji takhle obnovil a... No, já hnedka asi budu natáčet druhý díl. Tak jo, no čili... Zase někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Tak co? Nice. Teďka toalety, tam si dojdeš sama. Toalety. A nastavovat se taky, tak zase někdy čus.